Dnes vás vezmu na místo, které mě fascinovalo už od dětství. Okolí Rudice v Moravském krasu. Krajina plná přírodních skvostů a historických památek, kde si na své přijde jak turista, lačnící po nachozených kilometrech, tak i ten, který hledá koncentraci krásných míst na jednom místě. Vítejte na Trixovi, vyrážíme objevovat. Na západním okraji Rudice se nachází místo, kam vás bezpodmínečně musím zavést. Jedná se o bývalý lom Seč, kde se těžily keramické písky. V roce 2022 byl lom vyhlášen přírodní památkou a já si dovolím tvrdit, že se jedná o nejhezčí lom široko daleko. Však posuďte sami. Podívejte se na tu paletu barev. Příroda je opravdu mocná čarodějka. Dnes je lom domovem mnoha druhů obojživelníků, stejně tak se zde vyskytují i vzácné druhy rostlin, kterým vyhovují zdejší klimatické podmínky. Neodpustím si jednu malou vzpomínku z dětství, kdy jsem dostal, už přesně nevím od koho, kameny tady z lomu a rozlouskl jsem je jak ořechy. Uvnitř byly takové malé jeskyně z krystalů, vypadalo to moc pěkně a myslím, že doma mám ještě schovaných pár takových malých jeskyněk. Myslím, že se jim říká geody. Bývalý lom nechávám za zády a pokračuji březovou alejí do Rudice. Na chvíli se zastavím u kaple svaté Barbory, která byla vybudována z místního vápence. Otevřena a posvěcena byla v září roku 2002. Svatá Barbora je mimo jiné patronkou jeskyňářů, Moravský kras, ale také havířů, například chrám svaté Barbory v Kutné Hoře. Jen pár kroků od kaple se nachází něco monumentálního, co vám vytře zrak. Teda vytřelo by, pokud byste to mohli vidět. Za chvíli pochopíte. Přátelé, tady někde má být údajně nejhlubší suchá propast v Česku. To nechápu. Aha, takže ona tu je, ale nachází se pod tímhle kanalizačním poklopem. Propast Tumperek byla náhodou objevena při opravě vozovky v roce 2010. Dosud je zmapováno asi 50 metrů, ale odborníci se domnívají, že by hloubka propasti mohla dosáhnout až 200 metrů, což je o 70 metrů víc, než má nedaleká Macocha. Skutku interesantní nejhlubší propast ukrytá pod kanalizačním poklopem. No a co tu máme dál? Jasně, ikonu Rudice, proslavený větrný mlýn. Krásně opravený a udržovaný větrný mlýn holandského typu pochází z roku 1865 a to už je nějaká doba. Uvnitř naleznete muzeum s expozicemi historie větrných mlýnů, speleologie a hutnictví. Přímo legendární je bývalý průvodce muzeem pan Eduard Šebela, kterému nikdo neřekl jinak než děda Eda. S humorem sobě vlastním provázel návštěvníky větřáku až do své smrti v roce 2011. Schválně si zkuste na YouTube najít jeho přednes historky o oběšené koze. Nemá to chybu. Hned vedle větrného mlýna je malý rudický geopark, kde si můžete prohlédnout vzorky hornin z Moravského krasu a Drahanské vrchoviny.
Zbývá mi už jen sestoupit z Rudice do údolí Jedovnického potoka. Do míst, kde potok opouští sluneční svit a noří se do temných podzemních prostor Rudického propadání. Po cestě do údolí nesmí minout kolíbky, vápencový krasový útvar, který byl obydlen lovci sobů a koní už zhruba před 13 000 roky. Je to také oblíbené místo filmařů a zvláště horolezců, kterých tu za dobrého počasí bývá opravdu hodně. Vůbec se jim nedivím, že kolíbky mají v oblibě. Komu by se tady nelíbilo? A jdeme do finále dnešního výletu. Dostaneme se až k samotnému Rudickému propadání. Ještě teda zbývá překonat tady to prudké klesání po kořenech. Propadání Jedovnického potoka, Rudické propadání, je nejmohutnějším propadáním v České republice. Vody Jedovnického potoka padají do hloubky 90 metrů a na povrch se dostanou až u jeskyně Býčí skála, která je odsud vzdálená asi 4 km vzdušnou čarou. Uvnitř propadání nalezneme nejvyšší jeskyní vodopád v České republice a obří dóm, jednu z největších jeskyních prostor u nás. A to je pro dnešek vše, milí diváci. Společně jsme navštívili jen malý kousek Moravského krasu. Oblast kolem obce Rudice v sobě však snoubí vše, co dělá kras krasem. Skalní útvary, jeskyně, mizející vodu v tajemném podzemí. A pokud jste tuhle úžasnou část naší země ještě nikdy nenavštívili, zkuste to rychle napravit. Vřele vám tohle místo doporučuji. Děkuji za pozornost a pokud se vám video líbilo, dejte to jakýmkoliv způsobem vědět ostatním. A vůbec, které z dnes navštívených míst vás zaujalo nejvíce? Budu moc rád za vaše komentáře a postřehy.